Jsem v lese, kde už jsem kdysi kopnul dva depoty poválečných korun a dvou korun. No, signál na Noxovi 16. Docela hluboko tady. Podívejte se, já jsem vytah. Tady si někdo zakopával normálně. Dvou koruna. Další. Padesáťák. Ale tam ještě. No, to jsem vytáhl celý hnízdo naraz. Však jsem tam. Co se tady v tomhle lese dělo, to teda. Další padík. A další dvě. Kurně, jak kdyby to byl středověk. Kačky. Byly všechny na sobě, jak jsou krásně mezi sebou lesklí. Jo, další. Jedna. Jsou dvě na sobě. Pořád to tam je. Jaký byl důvod schovávat tady tyhle ty mince? Jako, že by někdo ztratil. Ale... Tolik. A ještě tam něco, nějaký kousek bude. Tak já to dolovím. Tady další kačka. No a pak hodím asi nějakou společnou fotku, protože to je možná na díl. Ale jako třetí depot stejných mincí v jedném lese, to mi hlava nebere. Tak nakonec díra těch 22 čísel má dohledávačka, dejme tomu 22 čísel hluboko. Díra dala no docela dost. To 23 korun ve spoustě mincí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 24 mincí. No, vej to středověk, tak už tu ležím. A tak tohle to taky potěší na to, že jsem tady 10 minut. Třeba se tady ještě něco vykutálí poblíž. Jdu na to. Tak, teď mám signál 29:30. By mohlo být něco většího, nebo možná i lepšího. A je to něco, no, většího. Podle tloušťky by to mohla být Marie. Krýcar to bude. Měďák.
Alebo František Lotrinský, tam ten obličej je takovej, no. To se uvidíš, jo, vypadá to, že to bude Franta Lotrando, ale stav bude, jaký bude, lesní sežraný. No, ale tak signál dobrý, to se kopat musí. Ještě chvíli pochodím. Tak, les dal tedy kromě toho depotu poválečných mincí ještě takový dvouhalířek, zinkovou mrtvolu, asi teda krejcar, uvidím koho, dva arzen bronzový knoflíky, jeden asi nějaký bude zdobený, tam rytina, nějaký olovo. No, to je asi omluva za to, já jsem tady byl před týdnem, ulomil jsem cívku. Teď už ji mám opravenou, drží to, takže se les ukázal a něco mi dal, prýma je to. Tak, lovu zdar. Tak jsem v lese, kde už jsem kopnul nějaký středověk, nějaký mincičky, teď první signál od auta. Mám auto, pošel jsem kousek od cesty, signál 26 a víc. No jako začíná to dobře, teda měďák, ale velký. Vidím tam Františka prvního. To vypadá na tří krejcar. Dobrý začátek. Tady samý kamení. Vyndal jsem to. Vedle dalšího balvanu. Naštěstí to nebylo pod ním. Pěkná přezečka. Tak, teď jsem tady měl takový povrchový signál. Nějaký 10-11. Tak jsem si říkal, tak kopnu ten bordel, to bude něco na povrchu. Bylo to pod kamínkem. Ale co tam je, tyjo. Takhle mělko. Ouu. Sakryš, ten je z Mordóny. No tak, ten dostal zabrat tady. Je to tenký jak papír. Škoda. No. Trošku opatrně vyčistím, uvidím. Ale takhle mělko.